Dobrý den, dámy a pánové, kamarádi, kamarádky, kluci, holky. Já vás vítám u 72. dílu Tonyho postřehu. A dnes se chci věnovat tématu o tom, jestli se dá naučit hudba podle sluchu. Mám k tomu takovou analogii, která je o víně. Podívejte se, když se vyznáte ve víně a okoštovali jste hodně už vzorků, znáte oblasti, znáte například Blatnici pod svatým Antonínkem a starohorské vína, nebo můžete znát vína z Chile, můžete znát vína ze Španělska, můžete znát různé oblasti. Můžete mít své nejoblíbenější víno. Tak to ještě neznamená, že ho umíte dělat. Rozumíte? Když ho umíte ochutnávat, tak to ještě neznamená, že ho umíte udělat. Já třeba jsem se od svého tatínka Františka Bogara naučil dělat vína a umím ty technologie od zasazení sazenice až po konečné víno. A jediné, co neumím, tak je naštěpovat sazenici, protože to je ručně, protože to je tak uříznoucí prst. To je jenom tak mimochodem. A tak to máme i s hudbou. Když chcete v dospělém věku, podotýkám, hrát na hudební nástroj, skládat hudbu, zpívat nebo prostě dělat jakoukoliv uměnu, které se říká hudba, tak je lepší si najít svého učitele, získat nějaké dovednosti, velice kvalitní základy a ty pak rozvíjet. Já teď nechci říkat, jak jsem zpíval úplně od co si pamatuju matně, když jsem byl malé mimino dítě, tak mě moji rodiče, moje sestra a i širší příbuzenstvo mě zpívali. Ve škole jsme zpívali v hudebce, tehdy se tomu říkalo hudebka, ne hudební nauka. Pak jsme zpívali i v různě pohodech, jako po těch slavnostech a rádi jsme zpívali. A tak se to rozvíjelo, až jsem začal zpívat v kostele. A tam zpívám dodnes. Ale chci vám říct, že po 20. svém roku jsem začal hrát na housličky. Předtím jsem zkusil kytaru, které jsem se, no prostě hraju i na kytaru, ale to není tak, jako, jak bych si představoval. Ale začal jsem hrát na housličky a dlouho jsem hrál jako samouk. A prostě zkoušel jsem to a poslouchal jsem různé rady a tak. A u toho samouctví je taková věc, že slyšíte různé i virtuózní hráče. A teď to chcete napodobovat. Jenomže k tomu, abyste se dopracovali k něčemu virtuóznějšímu, musíte právě mít základy. Takže já jsem se až v pozdějším věku, až po 30, možná kolem 40, jsem překročil brány hudebky, našel jsem si svého pana učitele, ten mě vysvětlil základy, do dneška s ním konzultuju, co je potřeba a to rozvíjím. A samozřejmě poslouchám a snažím se dodržovat jeho rady, protože jsou velice nosné. To je vynikající muzikant, já nechci říkat, kdo to je. Já bych chtěl, ať se vyjádří někdy třeba on o mně, jaký jsem muzikant. Takže je to prostě špičkový houslista a muzikant vůbec. A aranžér a možná i skladatel, to ani nevím vlastně. No a když máte ten základ, tak ten můžete rozvíjet. Třeba se dívám na různé houslisty na YouTube, anebo poslouchám, když můžu, tak já zajdu i na koncert tady někde v okolí
a dívám se, pozoruju a snažím se vždycky něco přiučit. Ale už mám co rozvíjet. Takže moje rada je pro starší hráče, kteří chtějí začít, najít si učitele, získat základy a ty rozvíjet. Samozřejmě u dětí je to jinak. U dětí je nejlepší je zapsat do zušky. Podle mě. Pokud nemáte to štěstí, teda nemáte úplně soukromé nějaké učitele. Ale nejlepší je zapsat je do zušky, protože tam jsou i prostě v partě jiných dětí a získávají sociální dovednosti, prostě mají s kamarády, kamarádky, mají se s kým bavit. Má to své přednosti. Samozřejmě jsou nástroje, třeba kytara nebo piano, na které se můžete učit i na online kurzech. Tohle si nedovedu představit u housliček. Ještě zatím neznám online kurz, který by učil od základu housle. A ani si to moc nedovedu představit. Takže jsou různé nástroje, chcete různé přístupy a když už je co rozvíjet, tak se můžeme zdokonalovat i na tom YouTube. K tomu vám držím všem muzikantům, kteří chceme produkovat kvalitní, krásnou hudbu, palce. Vždy, a už se blíží závěr dnešního dílu, a vždycky zapomenu na to, abych vám řekl, abyste si dali odběr mého kanálu, zazvonili na zvonek, protože to mě pomůže v mém boji s algoritmy YouTube. Taky to potěší a je to jediná má odměna za toto mé snažení na YouTube. A také like potěší samozřejmě. Kontaktovat mě můžete nejlépe na Facebooku, tam mám svoji stránku, já se jmenuji Antonín Bogar a mám tam svoji stránku Tony Music. A tam je na mě i telefon, i mail, anebo případně Messenger. Takže to by bylo pro dnešek všechno. Já se s vámi těším u dalšího dílu. Naschledanou. Buďme k sobě přívětiví. A ať se nám daří!